Děkuji za odběr a like. Odkazy pro inspiraci, zamyšlení najdete v popisku videa. Zdravím všechny čarodějky, čaroděje a i ostatní posluchače a všem přeji nejen krásný den, ale hlavně krásný pocit. Máme tady měsíc říjen a s ním i jeho první úplněk. Říjen má totiž úplňky dva, 1. a 31. října. Ten první úplněk je v Beranu a pojďte, podíváme se spolu v takovém malém výkladu pro jednotlivá znamení, co nám tarot a andělské karty chtějí říct. Tento výklad není nijak obsáhlý, avšak některé z nás může přinejmenším vést k zamyšlení. Toto čtení je od úplňku k úplňku, to znamená od 1. do 31. října, protože zrovna v říjnu ty úplňky vycházejí na první a poslední den v měsíci. Platí tedy po celý měsíc. Ještě bych chtěla upozornit, že každý výklad je obecný pro všechny lidičky v tom daném znamení, takže ne s každým může souznit. To ale nevadí a co jiného, pojďme na to. Váhy. Vám padla nebo vyšla ve výkladu karta Spravedlnost velkých arkán a z těch andělských cti své pocity. V průběhu toho října nebo od úplňku do úplňku můžete být svědky nějakého bezpráví, nespravedlnosti, lží, pomluv a je jedno, jestli to bude u někoho absolutně cizího nebo přátel nebo třeba kolegů v práci, kdy na někom bude vykonáváno prostě nějaké takové zlo. Vy máte možnost a příležitost jako třetí ve své podstatě nezainteresovaná strana do toho problému nějakým způsobem zasáhnout. Je potřeba, aby si obě dvě strany uvědomily a přijali argumenty té strany druhé a vy ve své podstatě můžete v tu danou chvíli působit jako v nějaké roli, ne soudce, ale nějakého rozhodce. Pokud by se nějaké to bezpráví nebo pomluvy, lži nebo cokoliv jiného takového podlého týkalo osobně vás osobně, vaší rodiny nebo dětí nebo blízkých, opravdu blízkých přátel, ctěte opravdu své pocity a když budete vědět, že je to nespravedlivé, nebojte se nějak razantně, někdy až nekompromisně prostě zasáhnout. Někdy je prostě potřeba té druhé straně ukázat, ne, že vždy ta jeho nebo ta pravda té druhé strany je ta správná. Ono je to tak, že ve své podstatě každý máme nějakou svoji pravdu. A také nám někdy nezbývá nic jiného, než si vyslechnout názor třetí strany a pak si následně na to můžeme uvědomit, že jsme opravdu nemuseli jednat zrovna čestně. A pak už záleží na každém, zda si z toho vezme ponaučení a přijde případně s nějakou omluvou. Může to být u některých také to, že se vám z nějaké minulosti, kterou jste prožili, mohou vracet situace, ale i jenom v myšlenkách, kdy vy si budete vědomí toho,
že jste se možná na někom dopustili nějakého bezpráví nebo jste něco neudělali v životě úplně dobře. Přichází doba, pardon, nebo čas, kdy prostě nastává čas na omluvu ve své podstatě. Jde o to, jestli se vůbec omlouvat chcete, ale zase stejně tak, jako vy budete nabízet dvou stranám ve sporu nějaké rozřešení, měly by se ty váhy v tomto měsíci to naučit nebo pochopit nebo přijmout také. Na tom není nic špatného, protože když naše děti učíme se za některé prohřešky omlouvat, tak bychom to měli dodržovat i my dospělí. Není nic jednoduššího, když někomu ublížíme nebo jsme ublížili, říct to slůvko promiň. Ale ono někdy to chce delší čas, než vlastně to dozraje, než k tomu dozrajeme my osobně a pak jsme schopni ve své podstatě pochopit i tu druhou stranu. A nikdy na nic není pozdě. Pokud budete vnímat v tom říjnu, že vaše intuice, váš vnitřní hlas v některých situacích vám bude říkat tohleto ne, tak to není dobře, je to nespravedlivé, nebo on ti lže, nebo ona ti lže, nebo podvádí, ctěte ty své pocity, poslouchejte ten svůj vnitřní hlas, ohraďte se proti tomu a zastavte to. Jinak vám přeji krásný říjen a krásný podzim. 4. U vás padla karta Vůz velkých arkán a andělská karta nám tu přišla rodiče a děti. V tom říjnu můžete očekávat, že některé věci naberou rychlý spád, že se něco velice rychle může pohnout dopředu, s čím jste už ani ve své podstatě třeba nemuseli počítat. Budete nebo můžete řešit hlavně rodinné vztahy, tedy vztahy rodiče, děti. A je jedno, jestli to budete vy a vaše děti, nebo naopak vaši rodiče a vy, pokud samozřejmě ještě rodiče máte. Mělo by to být i tak, že byste si měli uvědomit zrovna v tomto měsíci od toho úplňku do úplňku, že někdy si máme udělat dostatek času třeba i jen na malou rozmluvu se svými rodiči, nebo naopak my jako rodiče s našimi dětmi. Věnovat se i věcem, kterým se jinak v těch vztazích nevěnujeme. Naučit se naslouchat vlastně té druhé straně, co nám chce sdělit nebo říct, protože některé věci se velice špatně říkají a také špatně poslouchají. Tím nechci říct, že by v těch vztazích rodičů a dětí mělo teď docházet k nějakým bouřkám nebo dohadům nebo hádkám, i když některé problémy, situace, věci, ať ze současnosti nebo z minulosti nebo naopak z budoucnosti, co teprve očekáváte nebo chtěli byste, mohou díky nějakému ostřejšímu konfliktu naopak nabrat rychlý spád. Prostě jako ten vůz vyrazit dopředu. Ovšem, musím vás upozornit na to, že
jak v té dobré, v tom dobrém směru, tak to může být samozřejmě i v tom špatném směru. Záleží na té situaci, která nastane. Pokud by to tedy nastalo až neočekávaně, překvapivě, protože ten vůz znamená prostě najednou hrc a je to, nemusíte mít obavu, protože samozřejmě, jestli to bude pozitivní nebo negativní, každopádně dojde to k nějakému řešení nebo vyřešení se konečně něčeho, co se třeba dlouhou dobu táhlo jako ten smrádek. Karta vůz a karta rodiče a děti také možná nabádá k zamyšlení se, pojďte, uděláme teď děti nějakou akci. Něco, co děti překvapí, anebo naopak, čím děti překvapí vás. Je to tak, že někdy se děti dožadují některých věcí a my tím, že pracujeme a máme běžné starosti, se nám třeba někdy ani nechce. To znamená, zrovna teď v tom říjnu na to všechno okolo se prostě vyprdněte a udělejte to, co vy sami chcete, nebo naopak by chtěli ty děti. Uvidíte, že to bude mít pro vás nějaký hlubší význam. Stejně tak, jako třeba návštěvy rodičů. Máte zajeté nějaké pravidelné návštěvy rodičů, změňte to. Udělejte něco, co běžně neděláte. Nebo naopak, doneste jen tak svým rodičům, mamince, třeba květinu nebo cokoliv jiného. Nemusí to být zrovna jenom narozeniny nebo svátek nebo mdž. Není nic krásnějšího, než vidět překvapenou radostnou tvář. Vždyť kdy jindy na to máte čas nebo budete mít čas a příležitost za 100 let? Asi zřejmě ne. Takže štírci, uvědomte si, že rodina je velice důležitá. Pamatujte na to, jinak přeji krásný podzim. Střelci, a pro vás tu na říjen nebo od toho úplňku do toho úplňku padla karta Velekněžka z Velkých arkán a z těch andělských karet karta Pohyb. Karta Velekněžka, střelci, měli byste v průběhu toho měsíce se více začít věnovat, vnímat nebo zajímat se o svůj duchovní rozvoj, nebo více naslouchat své intuici, věnovat se prakticky chápání, co je realita, co již realita není. Vůbec v té době, která je dnes, nebo přichází, anebo ještě bude přicházet. Nikdo po vás nechce, abyste se dnes a denně začali modlit nebo chodit do kostela nebo se dokonce, nedej bože, přidali k nějaké sektě. Jde o to vaše vnitřní já, napojení se na svou podstatu, napojení se a souznění se svými pocity, se svojí intuicí, s vesmírem, se svým vyšším já. Nastal vhodný čas možná dát tyto věci konečně do pohybu. Možná i začít hledat odpovědi na vaše otázky taky trochu někde jinde. Někteří z vás mohou být tím děním ve světě a ve společnosti, těmi energiemi docela dost zasažení, vyhození z rovnováhy, rozkolísaní, takzvaně vyhození ze sedla až naštvaní. Zkuste tedy, nebo pokuste se
obrátit sami do sebe a tam ve své podstatě čerpat z té řeči, té intuice, z hlasu, kterého vy se můžete ptát a můžete dostávat ty správné odpovědi. Jde o to také se moc nepoutat na tu hmotu, na ten svět, ve kterém žijeme a uvědomit si prostě, že ta realita může být absolutně jiná. Nelze naším lidským věděním nebo naší hlavou pochopit všechen ten koloběh, ale můžeme se snažit, alespoň snažit o to nějakým způsobem do toho nahlédnout. Takže nebojte se žádat své vyšší já nebo svůj vnitřní hlas, intuici, aby vás dobře vedli, protože v této době je to víc než důležité. Nevíte, jak na to? Čtěte, zajímejte se o různé duchovní techniky nebo nauky. Je tu spousta informací, z kterých můžete samozřejmě čerpat. Je to také o tom zkusit čerpat moudrost, poznání nebo vědění díky našemu vnitřnímu vedení, nebo chcete-li božskému, jako ta velekněžka na té kartě, zkusit nahlédnout do některých tajemství nebo věcí mezi nebem a zemí. Zkusit nechat rozvinout nebo dát do pohybu tu naši spiritualitu. Nebát se toho, prostě to přijmout. Takže, milí střelci, já vám na vaší teď té měsíční cestě přeji mnoho úspěchů a mnoho zdolaných tajemství. Mějte krásný podzim.